Čau lidi, moje jméno je Questík a já vás vítám u nové série Take It Lightu a jsem tu dneska s Tomasko. Jo, takže ahoj. A proč jsme si vybrali tuhle sérii? No, protože jsem v životě nehrál Take It a jsem úplně noob v tom a Tomasko to hrál, takže to bude takový... To lehce vyzná. No, takže to bude takový failový. A uveď nějak, co to je Take It a tak dále. No, takže Take It to je vlastně jenom o těch modech, nebo modech, prostě o tom, že tady máte různý přístroje a děláte si třeba, já nevím, jak bych to řekl, taký přístroje třeba na, vlastně, že si vycucnete třeba lávu nebo takhle, že jo, pumpou a nevím, to spíš v praxi, já to nedokážu vysvětlit. Jasně, pohoda, takže asi začneme, že si najdeme nějaký místo nebo nějaký suroviny, že jo? Tak počkej, tak pojď za mnou. Ale tamhle nějaká, co to je tamhle to? Tady je právě jeskyně, tak se nakopím kobl zatím. Jeskyně? Tady. Jo, už jdu. Já udělám zatím já si udělám jeden dřevěný krumpáč a nakopu. A já zabiju to prase nakopu tady. Ten cobblestone. Tady máme prasátko, já ho zabiju. Jinak tohle nevím ani na jakou je to verzi. 1.47. Ano, 1.47, to znamená, že tady nejsou koně, nic takového, že jo? No, nejsou, no. Tady to moc tam není, ale docela mě to mrzí, ty koně, ty by v tomhle tom byly zrovna docela dobrý. No ano, to je ono, to by byly dobrý. Těch modovaných je to dobrý, hlavně mě se líbí třeba želvy, nebo takhle, když máš tam. Těch modovaných těch. Jo no, ty zvířata, že jo, v celkově no, prostě. Jasně. Takže já tady pozabijím prasata. Tak si sem pojď pro krumpáč zatím, jestli si chceš. Jo, jenom vydrž, tady dotěžím dřevo. Jo. Tak. Máme taky nějaký dřevo, jinak je to server, ani nevím kolik jsme to udělali z 12 slotovej, kam se nemůžete dostat. No, je to na Vajtis, přesně tak. Ano, protože to natáčíme jenom spolu, takže máte smůlu. Tak no, já to nebudu dělat, tak kam jsi šel? Já jsem pořád tady v tom. Jo, takže já tam jdu za tebou, dobrý. Tak. Takže ti dám odpad, tohle a meč. Jo, díky. A ještě ti dám sekeru, vydrž. Jinak nemám ty gifty. Jo, já mám ty gifty, jak si to přepnu ten gift? Jaký gift? No, když dáš Ečko, tak tam máš ty věci, z čeho se to dělá. No já jasně, to nechci giveovat, já si to chci jakoby vidět. Jo, tam máš options. Options a cheat mod a teď si dáš recipe mod, že jo? Recept, jo. Jo, to je ono, ok, dík. Takže, ok. Takže... A tady vykopem to uhlí ještě, tady. Nějaký kobl ještě nakopím, ne? No to bys mohl, já nemám už žádný, já jsem vzal přesně akorát na toto. Ok. Na ty věci. Já nějaký nakopu teda. A určitě se podívejte na Tomaska, protože určitě točí dobrý videa. Já sám ho odebírám. Já sám ho odebírám z 2 kanálů, takže wow. Z 2 kanálů, no. Samozřejmě. Wow, tak to je podsta. Co, tak kde jsi? Ty jsi na tady, jsem nahoře, Spiderman. Čekej, tak jdem někam, ne? Hele, podívej se na mapu a tam máš něco úplně černého v tom moři. Moři? Jo, to je ropa. Tak vem tu ropu? No, tu nevybereš, tu musíš vybrat pumpou, ale tu pumpu, tu si musíme potom nejdřív ještě vykraftit. Jo, tamhle ještě uhlí. A to uděláme někdy postupem času, to zatím ještě je na to docela dost brzo. Jasný. Ale jo, on by tady měl být trikapitátor, veď. Trikapitátor, není. Jo, je tu, je. Není. Ale jenom sekerou. Jo, aha. To je dobrý. Tak teďka pojď za mnou, ať něco ukážu. Čekaj, jenom tady vytěžím to uhlí. Takový kouzelný dřevo. Jo, jaký kouzelný dřevo? To uvidíš, to je taky pěkný kouzelný dřevo. Jinak tentokrát to nenahrávám to přes Audacity, takže se omlouvám, pokud bude špatný zvuk z mé strany. No a když u mě třeba bude odezva. Pořád nemám nový mikrofon, protože za týden jdu na brigádu a budu si kupovat ten, co má Gogo, takže to hned bude kvalitnější. Gogo. Gogo's vlog. Tak. A ty máš, ty pojedeš na LP-turu, ne? Budeš tam? Asi do Plzně. Jo, tak se tam můžeme vidět, se tam můžeme potkat někdy. Fakt? Já tam nejspíš budu. S kým tam budeš? S pár kámošema.
OK, tak jo, hele, tak Tak jdeme. když tak se můžeme někdy domluvit a Jo, můžeme se tam udělat. Co to je za strom? No, ten ti chci ukázat, pojď, to je tráva. Jakože tráva jako hulení. Jakože strom, s kterým budeš tady hulit, jo? Ne, to ne, prosím tě, ale jakoby uvidíš. Mám vypnout déšť? Mně neprší. Mně prší. A tebe nevidím. Jsem tady. Jsi? Tady jsem. No. Dobrý. Tak pojď, hele. Takže jako když vykopu, takhle. No, vykopal. Nejde. Ty krásno, a zničilo mi to celou tu. A dívej se, teďka hoď to do craftingu. A dívej se, co ty udělá. A ty trošku to laguje, no. Styky. No, to je kouzelný dřevo. Přímo styky, to je právě že dobrý. 8 styků z jednoho dřeva, veď. Jakoby sedí to na styk, no, jakoby na počet dřeva to sedí, ale vím si, že když kopneš to dřevo, tak to máš hnedka. Hele, já tam jdu na krávy zatím. No, hele, bouřka byla před hodinou u nás ve městě a teď je tady v Minecraftu. Jo, hele, tady jsou ty, tak ty si vemem, ne? Krávy, z toho no, teď já za ním už jdu. Já už taky sbírám. Já už se jdu seznámit. Jo. Ale že jak tma, vidíš taky takovou tmu? Ne, možná, že jsi nedal ten smooth lighting, nebo jak to je? Time set 0, no je takový... Ne, není. Jo, brightness, já mám vyplay brightness, aha, no jasně. Okay. Drž mi tu krávu, vzadu. Tu vzadu mi nech. On je tady víc. No však říkám, tu mi nech, tu vzadu. Na tu jdu já. Pojď sem krávo. Hele, zombík, hele. Villager zombík. Tam je villager zombík. Počkej, tak já udělám... mezi oči. Tak počkej, já potřebuju obyčejný dřevo, to je tohle. A udělám crafting. Ale mám dungeon, oh my god. Ty jsi našel dungeon? Jo, s pavoukama. No já jsem si říkal, že tady nějak slyším. Počkej, já jsem právě do teďka neslyšel. Tak. Tak počkej, já tady udělám torče zatím. Takže, no to by mělo stačit. Ukaž mě. Tady, a já pomalinku umírám, takže je trošku problém. Hele, co to je na tebou to zelený? Nade mnou? Tady. Tohle? No. To je uranium, myslím. A to je k něčemu? Ale tady máš crafting table, nebo ne, nechci, počkej, já už jsem udělal, já už jsem tam udělal všechno. Aha, ale irony, tady jsou irony. Tak zatím to nabere, potřebuji si udělat jídlo. 2 irony, brzo to je umřu. to hodně teda, 2 irony máme. To moc není. Ale tak hodí se to, že jo? To se hodí určitě ironu, budeme ještě potřebovat hodně. Já tady mám pec, Nahoře. Já mám taky pec. To se nemusel. Já jsem ji právě před chvilkou udělal. Tak, já se tady přemístím, protože tady mám blbě nastavení, tohle nechci, to spálím. Já nemám sekirku, tyjo. Já jsem musel udělat sekirku ještě. Já vím, já mám ještě mám zatím. Já ještě vypálím rovnou tohle maso. Já se jich tak bojím. Jednou do mě hryznou a pod kytky. Tak, počkej. A udělám si, taky si udělám ještě sekirku. Tak ještě do mě hryznou, ještě. Tak. Už mám sekirku, ale. Jo. Tak, to je fajn, je to fajn. Třeba mě zajímalo, jak se dělá tahle generátor, jak se dělá. Dobrý. To tam, když se na to klikneš, mám sedla, tady můžeme nechat. Iron si nevemem. Iron si vemem, ne? Fortune 2 máme kopr, tady. A ale máme... teď na to koukám, že ten strom se celý nevytěžil, ale dostal jsem semínko od toho stromu. Nevytěžil, protože ono jde o to, nebo ne o to. Bych to řekl, jde o to, že nevím. Že asi sekirka nebyla blbá. Ne.